Bezpečnostní informační služba se v rámci své zákonné působnosti mimo jiné věnuje i nepřímému vlivu cizí moci u nás a antisystémovým tendencím, které mají potenciál ohrozit demokratické řízení České republiky. Dezinformace a konspirace mohou být využívány jako nástroj hybridní války a jsou jedním z typů vlivového informačního působení, které může vyvolat nedůvěru občanů ve společnost, ve stát a také v mezinárodní instituce, jichž je Česká republika členem, jako třeba v Evropskou unii, v NATO, a nebo například ve Světovou zdravotnickou organizaci v době pandemie COVID-19. BIE se proto tématu vlivového působení skrze šíření dezinformací věnuje systematicky a dlouhodobě. Slovo dezinformace používáme celkem často a já mám v poslední době pocit, že jsme se na něj už tak trochu zvykli a že už jsme se tak trochu s tímhle problémem smířili. Proto si myslím, že bychom měli v této souvislosti používat výrazy, které jsou každému jasné a podstatu dezinformací vystihují lépe. Výrazy jako lež nebo propaganda. Prezident Masaryk řekl, že lež je druh násilí. A my můžeme dodat, že je to násilí ohrožující naši svobodu, naši nezávislost, naši bezpečnost a takovému násilí nesmíme ustupovat. Ale naopak s ním musíme bojovat. Celkem jasným a pochopitelným příkladem využití dezinformace, tedy lži nebo propagandy jako násilí proti naší zemi, bylo v roce 2018 ruské tvrzení, že nervově paralytický jed novičok, který byl otráven v Británii, Sergej Skripal, byl vyráběn v České republice. Tvrzení podvědomě mezi řádky implikující lež, že právě touto látkou v Česku vyrobenou mohl být Skripal otráven. Tahle dezinformace byla velmi nebezpečná a někým velmi chytře připravena, protože obsahovala určitý prvek pravdivosti. Tedy tvrzení, že v České republice existuje laboratoř, která by eventuálně novičok dokázala vyrobit. A právě proti takovýmto dezinformacím, obsahujícím složku pravdy, se bojuje nejhůře. Byla to lež cílně použitá, aby uškodila naší zemi a našli se u nás pruští přisluhovači, kteří ji dále šířili. Naštěstí neúspěšní. Na to si jistě všichni pamatujeme a využití lži ve prospěch cizí moci, ve prospěch Ruské federace u nás, je na tomto příkladě snad jasné úplně každému. Dezinformační prostředí v České republice funguje primárně přirozeně a narativy prospěšnými zájmům Ruské federace se volně inspiruje a samovolně přijímá. Přímé zásahy do českého informačního prostoru ze strany Ruské federace považujeme spíše za menšinové oproti domácí produkci dezinformací a konspirací. Na druhou stranu je ale třeba konstatovat, že dotrasovat prvotního původce sdělení je mnohdy komplikované, což významně stěžuje odhalování vlivových operací cizí moci v českém informačním prostoru. Z tohoto důvodu je také velmi obtížné určit přesnou míru přímého zapojení Ruské federace do šíření dezinformací a konspirací v České republice. Nicméně, jak už jsem řekl, předpokládáme, že většina produkce v českém dezinformačním prostoru pochází z domácích zdrojů, které jsou zčásti inspirované právě státní propagandou Ruské federace. A do úvah o dezinformacích je také nutno zakomponovat i skutečnost, že některé dezinformace pocházející přímo z ruské strany mohou být za cíl i zahltit instituce a bezpečnostní složky České republiky. Česká dezinformační scéna šíří dezinformace primárně spontánně, v zásadě není nikým centrálně řízená. Charakterizují roztříštěnost, silná decentralizace, relativně rychlá obměna vůdčích postav, tematická flexibilita a provázanost s antisystémovou politickou scénou. Tohle jsme registrovali už v době pandemie COVID-19. Šíření anti-COVID narrativů probíhalo v té době do značné míry spontánně. A anti-COVID scéna byla silně decentralizovaná, to znamená bez koordinátora či řídícího aktéra. Po vypuknutí války na Ukrajině došlo k posunu celospolečenské pozornosti
od pandemie COVID-19 k tomuto konfliktu, což se určitým zpožděním promítlo i do obsahu sdíleného v téhle nové části dezinformačního spektra. Podle sociologických průzkumů můžeme říci, že se množství konzumentů dezinformačního obsahu v téhle souvislosti zvýšilo. Nicméně i v tomto případě byla na dezinformační scéně patrná absence nějakého přímého koordinátora, což se mimo jiné odrazilo i v určité prodlevě v produkci dezinformačních aktérů jako reakce na ruskou agresi. Jednoduše řečeno, dezinformátoři zpočátku nevěděli, jak na zahájení války reagovat. Adaptace na dezinformační narrativy související s válkou, její zdrojem byla ruská státní propaganda, nebyla okamžitá, ale vyvíjela se v čase. Je nutné zdůraznit, že rizikové jsou ty aktivity představitelů dezinformačního a antisystémového spektra, kterým dopřávají pozornost i mainstreamová média, jako jsou masové demonstrace či ostentativní narušování veřejného pořádku. To jsou ty známé excesy u soudních jednání a jiné. Právě potřeba dezinformátorů zvýšit svůj mediální dosah, počet podporovatelů a s tím i spojený finanční profit vede k eskalaci jejich činnosti, kdy vyhledávají konfrontační situace, či je sami vytvářejí s vidinou následného mediálního zájmu. A takovéto aktivity můžeme označit za rizikové, respektive zranitelné z pohledu vlivových aktivit cizí moci, nebo která je může v celku jednoduše využít. Významným zdrojem či šiřitelem dezinformačního obsahu jsou v českém informačním prostředí tzv. Dezinformační weby. Dezinformační weby polarizují společnost, šíří nedůvěru občanů ve stát a jeho instituce a podrývají mezinárodní ukotvení České republiky. Tyto weby dosahují zpravidla vyšší 100 tisíce a v několika případech i jednotky milionů přístupů za měsíc. Nicméně můžeme říct, to je nikoliv unikátních, ale opakovaný přístupů z jedné IP adresy. Běžnou praxí provozovatelů dezinformačních webů je snaha zakrýt vlastníka domény, případně anonymizovat členy redakce či autory jednotlivých příspěvků. Provoz dezinformačních platform je tak v mnoha případech možné označit za zcela netransparentní, a to jak ohledně jejich organizační struktury či personálního složení, tak i jejich finančního zázemí. Součástí webu bývají často i výzvy k čtenářům k finanční podpoře s odkazy na bankovní účty nebo kryptopeněženky. A využívání kryptoměn slouží samozřejmě k dalšímu zneprůhlednění fungování a finančního stavu daného média, daného dezinformačního webu. Část dezinformačních webů přebírá mimo jiné obsah ruských zdrojů a ruských státních médií, čím se do českého prostředí dostávají některé proklemerské narrativy. Tyto weby tak mnohdy fungují jako prostí šiřitelé přejímaných textů. U části provozovatelů dezinformačních webů můžeme identifikovat ideovou motivaci jejich činnosti. U jednotek dezinformačních webů pak existují určité indicie nasvědčující skrytému financování či koordinaci činnosti zainteresovaných osob cizí mocí. Plošně ovšem nelze dezinformační weby označovat jako přímo řízené ze strany cizí moci. Řada z nich funguje samostatně z vlastní iniciativy a narrativy prospěšnými zájmu jiných států, zejména Ruské federace, se pouze volně inspiruje. Dalším prostředkem pro šíření dezinformací a konspirací v České republice jsou řetězové maily. Ty jsou využívány k šíření politické propagandy a k dalšímu posilování protizápadního a protivládního sentimentu české společnosti. Proruské vyznění obsahu řetězových mailů je jasně patrné na způsobu pojetí tématu války na Ukrajině, kde je zde zpravidla prezentováno v souladu s ruskou propagandou. Řetězové maily jsou obvykle šířeny živelně pomocí českých tvůrců obsahu a šířitelů podléhajících dezinformacím a proruskému vnímání světa, respektive cítícím averzi k západním hodnotám. Také zde můžeme konstatovat, že k šíření řetězových mailů dochází decentralizovaně. Nyní dovolte říci pár slov o motivaci dezinformátorů. Na základě doposud získaných poznatků můžeme konstatovat, že převažující motivací většiny původců dezinformací v českém informačním prostředí je ideologické přesvědčení, veřejná pozornost
či finanční profit. U části šiřitelů navíc předpokládáme, že roli může hrát i nevědomost, že sdělení, které šíří, je dezinformací. U části dezinformátorů lze předpokládat, že šíření proklamerských narrativů pramení z jejich ideové orientace a jejich postoj mohl být minimálně ve svém počátku ovlivněn dlouhodobou snahou Ruské federace delegitimizovat prozápadní směřování České republiky. Uvedené se promítá i na tematickém zaměření dezinformační scény u nás, kdy vlastně období pandemie COVID-19 bylo částečnou anomálií. A česká dezinformační scéna se po jejím konci vrátila k tématům, na kterých se kolem roku 2014 formovala a které souzní se státními zájmy Ruské federace.